proč se vlastně ty hody dějou, proč to je? Protože všichni, ať naši předkové, nebo i my dneska chceme mít radost ze života. To je to, ten optimismus, ta, proč se to opakuje generace, generace po staletí, ta slavnost se prostě opakuje, protože ti lidi chtějí být spolu, jsou spolu rádi, je to výjimečná příležitost. Protože my máme dneska jídla dost, ale dřív, když přece ten jídelníček byl poměrně strohej proti tomu, co je dneska, tak to slovo hody a hod je ze praslovanského slova god. A to oni tomu rozuměli jako jídlo, pití, dobrý bydlo, pohoda, společenství, komunita, lidi. Že se mají rádi, prostě takový to oslava. Tak z toho vlastně to slovo hody dnešní vzniklo a jsou čtyři hody v roce. První je Boží vánoční, je to 20. prosince, veliká sláva na Vánoce. Nesmí se pracovat ani v jedný hod, ani jeden hod se nesmí pracovat. Druhý hod je velikonoční, vlastně největší slavnost vzkříšení Ježíše Krista. Třetí hod je hod Boží svatodušní po Velikonocích. Až to jsou ty tři jsou daný církevním kalendářem. Ty jsou všude stejně katolické církvi. A čtvrtý ten hodovní den, ten je v každé té komunitě, v každé té obci, vesnici je v jiným termínu a zpravidla, ne vždycky, ale zpravidla se to řídí podle patrocíny a podle zasvěcení kostela. Takže u nás správně teda 1. září svátek svatého Jiljí, který zemřel 1. září, tak i ten čtvrtý hod, ten čtvrtý den, kdy se vrchnost dávala dispens od práce, od roboty, prostě bylo volno, jenom se teda slavilo, jenom ta obec se sešlo, byla to taková jako veřejná, vlastně veliká veřejná oslava, celá ta komunita venkovská se sešla. Všichni, kdo jak mohl, tak k tomu nějak přispěl. Veliká prestiž to byla pro ty stárky, to byla jako neobyčejná podsta. Když byl někdo stárkem, stárkou, tak to bylo něco, na co se pak vzpomínalo celý život. Já to vždycky trošku připodobňuji, když se na to ti stárci ptají, tak říkám, to je něco jako svatba, to je něco jako svadební den. Takže to je tak, co výjimečného, je to obyčejně jednou za život, nebo první stárci jednou za život, jedenkrát se to obyčejně neopakuje, to by bylo něco jako výjimečného, kdyby to bylo jinak. Takže právě ta jedinečnost tomu dává ten punc, takové té i hloubky toho prožitku, i toho veselí, i toho duchovního, že se jde do toho kostela, že jdou týden dopředu dolů na tu mši, vlastně poutní, potom za týden je tady ta taneční, merenda, ta taneční oslava a zase do to požehnání ti stárci. Tím, že ta chasta je doprovází, že tam nejdou sami, že to sami si to zorganizují ti stárci, sami si to jako udělají tu, připraví všecko, že ty, ale ta chasta jde s něma, že prostě právě vytváří tu pospolitost, to je to nejvzácnější. Vždycky mají všichni starost, jak to bude, jak se co podaří, aby se něco neskazilo, tak. Já mám takovou, bych řekl, jednoduchou až primitivní filozofii v tom, co já říkám, víte, co je na hodech nejdůležitější. Aby nepršelo a aby byla dobrá nálada, abyste vy mezi sebou měli dobrou náladu. Potom, když se něco zkazí, nepodaří se tam nástup, tam někdo něco zapomene, tam se něco třeba nevydaří, tak byste si mysleli, tak to všecko, to jsou maličkosti, úplně na tom na všem to.
nejdůležitější je to, aby bylo hezký počasí, aby nepršelo, aby to nezmoklo, ta sláva, ta paráda, všecká. Abyste se vy mezi sebou bavili, to je to, aby právě ta komunita byla naplněná, ten smysl toho, ta, že se máte rádi mezi sebou a že spolu chcete být, to je ta podstata, sebe hezčí kravě, sebe luxusnější oděv, sebe honosnější výzdoba, to všechno není nic proti tomu, když se mají rádi, když spolu chtějí být a když jíme spolu dobře. Tak to myslím, že aspoň pro mě je tak možná jednoduše, možná příliš jednoduše řečeno. Nechtěl jsem nějak tu pompu teď zhodit nebo odsoudit, to jsem nechtěl, to ne. Je taky krásná, mám to moc rád a celý život jsem se o to snažil právě, aby to mělo ten noblesu a tu, ten lesk. To. S Jirkou Hemelíkem celý život se o to snažíme, aby prostě té veřejnosti pak zůstaly v očích ve vzpomínkách ty stárky, ty nablízkaný sukně, krásné hlavy s těma věncama, aby to prostě těm lidem to zůstane v těch očích jako obraz, jako taková živá vzpomínka. Tak to funguje. A zase přijdou příští rok ti lidi. To je, jo, je fůra lidí, kteří říkají, víte, to každý rok stejný, když vlastně to je furt to stejný. Ale v tom je právě ta síla, že to pokud Vánoce jsou taky každý rok stejný, taky přijde Ježíšek. Furt je to stejný, furt se zpívají ty stejné koledy. To je síla toho rituálu. Já myslím, že to je pro život hrozně důležité, aby člověk měl rituály, aby měl záchytný body, o kterých ví, že vždycky platí, že se na ně může spolehnout, že to je něco, co člověka provází životem vlastně od narození až po smrt. A ať už ty rituály máme jakýkoliv, ať jsme různí lidi, že máme různý myšlení, představy, filozoficky jsme různě zakotveni, nebo nábožensky jsme různě zakotveni, ale myslím si, že ta síla toho rituálu, který vlastně dodržujeme už v těch primitivnostech, že si ráno vyčistíme zuby a taky to děláme každý den a rituál nás provází každým dnem, tak tady ta sláva si myslím, že to je to nejhezčí, proto rok co rok se sejde tolik lidí. A když se tě zeptala na jeden okamžik, který se ti vybaví, když se řekne jako hody v Líšni, tak pro tebe osobně, co se ti vybaví jako nejsilnější okamžik, nejkrásnější? Je něco takového? Ve všech těch rukopisech, co jsem prošel, počínaje 19. stoletím, tak vždycky ti národopisci a ti sběratelé a ti, co to zapisovali, zvlášť ten František Bartoš, ten Cyril Bašiček a tady ti fakt jako takový posvícení, moudří lidi, tak psali o takové jako výjimečné věci, která se tady v Líšni děje, která je vlastně hrozně jednoduchá, ale přitom úžasně krásná, zajímavá. A vždycky psali o tom, jak na tom náměstí, městečku, jak je uprostřed ten svatý Ján, je tam ta mája postavená a když průvod přijde tu máju, takže kolem té máje se zhromáždí ti stárci, ty čtyři páry těch stárků a potom se udělá další kruh té chasy kolem nich, trošku větší. A pak zase větší, když je těch lidí hodně, tak ještě větší ten kruh. A jak začne hrát hudba, tak ty, vlastně ty soustřední kruhy těch krojovaných se otáčí různým směrem, opačným směrem. A že oni všichni to tak, jako, tak o tom básnili, tak to jako s takovým nadšením to jako popisovali. Je to z těch rukopisů, je to cítit, jak se jak prostě to měli v očích, ještě když to psali. A tak se mě vybavují právě jedny hody, kdy se to podařilo úplně spontánně. I kdyby se ten duch se vrátil. Sice to nebylo na náměstí, nebylo to
nebylo to u svatýho Jána, který už tam dávno nestojí, který je u kostela, ale ty soustřední kruhy se najednou udělali úplně ti lidi, to jak kdyby nasákli z hora a spontánně to vzniklo. Já jsem na to hleděl, jak si já říkám, tak oni se, ti předci se vrátili, oni jsou tady s náma, protože prostě to by se jinak nepovedlo. Od té doby, já jsem potom hrozně za to chválil dneska, jako až bylo po všem, tak jsem je hrozně chválil, že to pro mě, že to byl takový jako silný emotivní okamžik, když jsem cítil právě to spojení s těmi generacemi těch našich předků. Že to, já to vždycky zdůraznuju, když jsem provázel v kostele, tak jsem to vždycky zdůrazňoval u té křtitelnice, že to je takové místo, takový siločáry, kde se to všechno spojuje, že ty generace těch předků tam byly pokřtěny a my taky, a že to má jako takovou duchovní hloubku a teď to bylo jednou zhmotněné všechno, tak to pro mě bylo takové silné okamžik. Možná, že pro někoho to příliš jednoduchý, ale a od té doby se to vždycky nějak povedlo, letos se to povedlo na náměstí. Děkujeme, Pepi.